Já v tom ženském těle a světě vnímám takové dvě důležité zóny. A jedna z nich je oblast bříška, oblast pánve, oblast pohlaví, což je významné centrum našeho těla, se kterým pracuju zejména ve skupině Moudrost těla ženy, síla středu. A poté, co už ten seminář o moudrosti těla ženy a síle středu vedu několik let, jsem cítila, že bych chtěla doplnit ještě další významné centrum ženského prožívání, a to je oblast srdce. Oblast našeho hrudníku, srdce, s tím jsou spojená i naše prsa, kterým se, musím říct, bohužel velmi málo věnujeme, často citlivým způsobem, jakým bychom měli. A spíš se na ně díváme, jako jestli nejsou moc malý nebo moc velký, jakou podprsenku na ně pořídíme a tak dále. Ale my potřebujeme s oblastí našeho hrudníku, srdce a prsou být spojeny i svým prožitkem. A jedním z témat toho víkendového semináře je i, jak navázat lásky plný vztah ke svým prsům, jak opravdu naslouchat svému srdci, zkrátka jak aktivovat víc lásky v sobě. Protože já věřím tomu, že my jako ženy jsme velmi propojené s tím elementem lásky a je pro nás přirozené po lásce toužit a v lásce být a to promítáme do všech vztahů v našem životě, partnerských, mateřských a dalších. A někdy můžeme prožívat takový ten nedostatek lásky a to provází ovšem opět naše vnitřní nastavení. A to je nedostatek lásky v sobě k sobě. K čemuž jsme určitým způsobem programované, protože naše společnost nás v mnoha ohledech nevede tolik do sebe, jako spíš k tomu, abychom se na sebe dívali zvenku, abychom se dívali na svůj výkon, abychom se dívali na svůj vzhled, abychom sami sebe posuzovali a racionálně se dívali na sebe sama. A já tenhle element doplňuji tím, že ženy posiluju, aby cítili sami sebe zevnitř, svoje tělo, svoje pocity, aby se naučili milovat svoje tělo a aby se naučili milovat svoje pocity, ať už jsou jakékoliv, protože naše pocity jsou v drtivé většině případů důležitým barometrem našeho života. A pro některé ženy je oříšek, jak naslouchat svým pocitům s láskou a jak jim důvěřovat, jak je vyjadřovat, tak aby to nebylo v napětí a třeba s pocitem nepřijetí. A to všechno trénuju s ženama právě na ženských seminářích. Otevři své srdce je jeden z nich. A jak už jsem říkala, je to moc krásná skupina, která vás propojí s centrem vaší lásky, kde budeme posilovat lásku v sobě, k sobě a tím pádem i k okolnímu světu a druhým lidem. Ženy se po tomto semináři vrací domů takové víc zamilované do sebe, do ostatních a do života. A to je taky můj cíl, nejenom pro tento kurz.